Návodů na to, jak se stát dobrou milenkou, je určitě plno. Nicméně proč zůstat jenom u teorie? Můžete navštívit například kurzy, kde vás sexkoučka Gaia naučí nejrůznější techniky. Sama jsem na takovém byla a doteďka na to vzpomínám. Byl to neuvěřitelný zážitek. Ahoj Gajo. Ahoj Štěpánko. Je to pravda, byl to opravdu tak silný zážitek, už je to rok zhruba, možná i víc. A pořád to ve mně je. A pořád se mám co učit, jsem zjistila a pořád co pilovat. Jak to, že to takhle funguje? A funguje to takhle na každou ženu, jako na mě? Naše zkušenost je, že ty kurzy většinou mají docela dlouhý dojezd. V tom smyslu, že se ženami pracují ještě třeba 3-6 měsíců úplně běžně. A že spousta těch věcí, které třeba ty ženy přinesou jako první inspiraci do vztahu a začnou s nimi toho muže třeba motivovat, jsou takový jako první začátky té inovace, toho objevování různých nových částí sexuality. A teprve třeba až po roce nebo dvou se dostanou k těm částem, o kterých ty víš, že máme na kurzu, i tabuizované zóny, i třeba masáže, oblastí, které nejsou úplně běžně součástí erotiky partnerské, jak na mužskou, tak na ženskou stranu. Tak pojďme říct hlavně, co se tam děje. Trvá to celý víkend? No, my máme vlastně 4 části toho kurzu oficiálně. První část se zaměřuje hodně na rozdíly mezi biochemií muže, biochemií ženy. I to, jak odlišně ženy a muži prožívají sexualitu, vzrušení. Jak vlastně ta žena může toho muže naladit a zároveň vlastně sebe trochu připravit. Jo? Nespěchat se sebou a dát muži čas, aby se dostal tam, kam potřebuje nebo tam, kam chce. Druhá část je už notoricky známá ruční práce. Třetí část, to je vlastně druhý den, v neděli bývá třetí část kurzu, která je zaměřená na orální sex, a to i včetně hlubokého orálního sexu. No a tou poslední částí jsou, řekněme, tabuizovaná místa na našem těle, zejména anální oblast, ale to jsou věci, které se potom hodí těm ženám nejenom pro aplikaci na mužích, což nebývá tak časté, ale třeba i pro poskytování análního sexu partnerům.